Přes 2000 projektů, skoro 30 ocenění za architekturu a 70 architektů a stavebních inženýrů. To je ve zkratce ryze česká společnost ArchDesign se sídlem v Brně. Ta se více než 25 let zabývá projekčními pracemi těch největších projektů v oblasti pozemního stavitelství u nás, ale i za našimi hranicemi. Mezi ně patří například brněnská Olympie, justiční areál v Ústí nad Labem, nová nemocnice v Bratislavě nebo multifunkční hokejová hala či velodrom v Brně. Společnost ArchDesign patří do skupiny AD Group, která čítá dnes řádově 14 firem. Část z nich je ryze projekčních. ArchDesign je jednou z nich, největší, nejstarší a je takovou matkou všech těch firem. Společnost ArchDesign využívá v projekční přípravě tzv. BIM technologie už od roku 2008 a to je důvod, proč je společnost vyhledávána nejen velkými developery, ale i zadavateli veřejných zakázek. Justiční areál byl pro Ministerstvo spravedlnosti, pro město Brno zpracováváme multifunkční halu na brněnském výstavišti. Z retailu je to nejvíc, nebo nejčastěji řetězce Albert, Tesco, McDonald. Projektovali jsme i několik Lidlů a Penny Marketů a pracujeme i pro velké průmyslové závody, jako je Škoda, Mladá Boleslav. U velkých staveb je využití technologií BIM v projekční přípravě v současné době už standardem. Za sebe můžu říct, že se jedná o úžasný nástroj. Používáme ho již, řekněme, v raných fázích projektu, kdy je zapotřebí pracovat s nějakými, řekněme, základními objemy, s prostorem, k takovému prověření vůbec jako koncepčních a kompozičních principů. Taková ta první fáze toho projektu. V té druhé části, kdy už se pracuje na té podrobnější, tak tam zase naopak velice ocením tu spolupráci v týmu, kdy vlastně každý z kolegů může pracovat na nějakém konkrétním zadání, konkrétním dílčím úkolu a veškeré ty změny, úpravy, posuny se prakticky okamžitě propisují do všech výkresů a vůbec jako do celého projektu. Takže tam odpadá veliká míra chybovosti. Dalším z aspektů nebo z benefitů toho programu je dle mého názoru 3D model, který vzniká při práci v Revitu. Jelikož ten 3D model je velice užitečný při prezentaci vůbec toho záměru. Já z toho 3D modelu jsem schopný za poměrně krátkou dobu vygenerovat, řekněme, až poloprofesionální vizualizace, videoprůlety, nějaké obrázky v rámci virtuální reality a to je nástroj nebo výstup, který je k nezaplacení při komunikaci s klientem. Výhody použití BIM technologií dnes ocení nejen architekti a stavební inženýři, ale i projektanti technického zařízení budov, jako je voda, topení, elektroinstalace či vzduchotechnika. To potvrzuje i zástupce další společnosti ze skupiny AD Group. Revit je pro nás taková pomůcka, která nám úplně nepomáhá klasickým těm jednotlivým profesím ve smyslu odborném, ale pomáhá nám v koordinaci těch jednotlivých profesí. Jestliže nám se podaří lépe skoordinovat ty jednotlivé profese mezi sebou, tak potom na stavbě nedochází k nečekaným kolizím a z toho vznikajících nákladů na stavbě například, anebo těsně při zprovozňování budovy. Předcházení kolizí je jen jednou z mnoha oblastí, kde se projevuje pozitivní přínos digitalizace modelu stavby. Na virtuálním modelu se mnohem snáze a levněji, než pak při vlastní realizaci nebo provozování stavby, vyřeší většina problémů. Od vyhodnocení variant studie přes dispozici a umístění stavby, její oslunění, energetické studie až po detailnější rozpočtování. Dnešní stavby, zvláště které dělá ArchDesign, jsou větší, komplexnější a jejich projektová příprava je daleko detailnější. To samo sebou přináší větší nároky na projektovou a představební přípravu, ale také i exponenciální nárůst komunikace a transferu dat. Výzev v oblasti stavebnictví tak je a bude pořád dost. Tou současnou je pak přechod od takzvaného single BIM na connected BIM, kdy všichni účastníci stavebního projektu ve všech jeho fázích pracují na společném datovém prostředí.
Z portfolia Autodesku pak mluvíme o CDE řešení BIM 360, které dnes řeší komunikaci všech účastníků projektu od jeho přípravy až po realizaci. A to s využitím funkcionalit, jako jsou vizualizace modelu a obsažených informací, oprávněné přístupy, schvalovací procesy, zápisy z jednání, neadresné a adresné poznámkování, řešení závad, připomínek, koordinace modelu, sledování výstavby, plnění harmonogramu, virtuální schůzky a mnoho dalších.